Tak čau lidi, tohle je druhá část našeho videa jak na PR, jak na trvalý pobyt v Kanadě. A v téhle části si řekneme, jak se dostat do půlu, co si zařídit, když budete čekat v tom půlu a co udělat, jakmile obdržíte přihlášku na permanent residenci a co potom, jakmile všechno odešlete, co se bude dít. Musím ale na začátek říct jeden malý disclaimer, že nejsme žádný migrační právníci a jenom jsme si prošli tím procesem v posledním půl roce, takže vám řekneme nějaké naše zkušenosti a tipy, ale všechny ty informace, které vám řekneme, si radši zkontrolujte i na kanadských stránkách přímo vlády a upřímně je korona, že se všechno může změnit, jo? Tak jo, jdeme na to. Takže určitě první, co si musíte zařídit předem, je zkontrolovat si, kolik můžete čekat bodů a jestli splňujete všechny podmínky. Jo? Já tady nechám mluvit Petru. Nejdřív si určitě zkontrolujte, kolik můžete čekat bodů. Je to vlastně ten samý odkaz, co jsme vám dávali do minulého videa, bude to i v popisku v tomhle videu. A podívejte se, kolik máte bodů, abyste věděli, jestli budete v pohodě, nebo jestli případně rovnou začít řešit i provincial nominee program. Další věc, kterou byste měli řešit, je NOC code. Tohle nezabere příliš času, ale je to vlastně takový národní kód toho, jakou kategorii práce tady vykonáváte. No, na to, abyste mohli jít přes ten stejný program, jako jsme šli my, na Canadian Experience Class Express Entry, tak musíte mít alespoň odpracovaný jeden rok v Kanadě a musíte mít práci v té kategorii NOC 0 a nebo B. Jo? Co se za tyhle ty práce počítá, se kouknete na internet, my vám dáme i odkaz do popisku tohohle videa. Ten jeden rok se počítá jako jeden normálně na full time odpracovaný rok, anebo 1560 hodin, který můžou být z různých prací z těch daných NOC kódů. Dávejte si ale pozor, protože když to budete počítat po těch hodinách, tak se počítá maximálně 30 hodin za týden. Další věc, co budete potřebovat, je educational assessment. To znamená dát Kanadě vědět, jaký máte poslední dosažený vzdělání. A my jsme ho zařizovali teda jenom pro Petru, protože Petra má vysokou školu, zatímco já jsem neměl, a ona byla ten primární aplikant. Jo, vždycky je tam primární a sekundární aplikant. A tahle škola, pokud se nemýlím, ten educational assessment se dělá jenom u toho primárního, pokud ten sekundární nemá aspoň vysokou školu, aby to dávalo nějaký smysl v těch bodech. Vy si můžete udělat ten education assessment pro oba, u toho main aplikanta myslím, že musí být, ale my jsme se rozhodli, že nám to nestojí za ty peníze dělat ten assessment i Lukášovi, protože by nám to ve finále přineslo asi 2 body. Jo. Takže jsme to pak neřešili. Protože já mám jenom střední s maturitou, takže museli bychom zbytečně utrácet za ten VES a za uznání a různý, řešit to papírově a za ty 2 body nám to nestálo. Takže tam šla jenom Petra s jejím vzděláním z vysoké školy. My jsme žádali o educational assessment přes VES, což je World Education Services, a funguje to tak, že vy si zaregistrujete na té stránce jejich a vyplníte základní údaje, vytvoříte si profil a následně zaplatíte $240 za tu aplikaci na ten assessment. Dáte vaší škole vědět, že potřebujete transkripty a diplomy, a následně máte 2 možnosti. Buď ta škola zašle přímo ty transkripty a diplomy a různé dokumenty přímo tomu VESu v zalepený obálce s podpisem přes klopeň a musí být zapečetěná a nesmí se do té doby otevřít, než jim to tam dojde. A nebo, což bude asi snadnější, je, že tyhle dokumenty si vyzvedne někdo z vaší rodiny, kdo je v Česku, a udělá vlastně ten proces za ně. Jo? Dá tam všechny ty dokumenty, ale jak říkám, musí to být zapečetěná obálka a ten VES preferuje, když tam je přímo razítko té školy přes tu chlopeň. Jo? Takže abyste s tím neměli problém, možná by bylo nejlepší tohle zařídit přímo v té škole s těma úředníkama, jako jsme to udělali my. Za nás doporučujeme si stáhnout i tu VES aplikaci, protože vlastně máte ty updaty v podstatě okamžitě, když budete mít nějaký pohyb na té přihlášce, a vlastně pak dostanete rovnou i to PDF-ko, který si můžete rovnou z té aplikace stáhnout a nemusíte vlastně čekat, až vám to přijde poštou. Další věc, která vás bude čekat a nemine, je test z angličtiny anebo z francouzštiny. My jsme si samozřejmě zvolili angličtinu a zvolili jsme si ji udělat přes ELTS General Training.
To musí udělat každý. A jestliže se žádá, jestliže se přihlašujete v páru na to, na ten trvalý pobyt, tak ten primární žadatel musí splnit minimální skóre, který se liší podle toho, přes jaký ten program jdete a z jaké té kategorie NOC tu vaši práci jste vykonávali. Jo, takže třeba, já nevím, s Ačko NOC kategorie A bude mít jiný požadavky na to minimální skóre než třeba kategorie 0 nebo B. Jo, ten popis, ty informace vám dáme zase do popisku do videa. Pokud už máte všechny ty výše zmíněné dokumenty, tak je na čase se konečně přihlásit do poolu. Vy vyplníte eligibility dotazník, se kterým potom na závěru dostanete takovej kód, se kterým se potom přihlásíte přes ten samý portál, přes který jste se hlásili na IEC, tak se potom přihlásíte vlastně i na to PR. My vám dáme dolů do popisku videa samozřejmě odkaz na ten eligibility dotazník a hurá do toho! Jakmile vás vyberou z poolu na PR, jakmile budete mít splněné zkoušky z anglického jazyka a jakmile jim doložíte veškerý ten educational assessment dokumenty, tak můžete dělat některé věci při tom čekání. Ta první věc je, že si dohledáte, kde jste všude byli v zahraničí za posledních 10 let. Jo? To znamená, i kdybyste jeli třeba z Česka do Rakouska na jednodenní výlet do Vídně, tak jim to zkrátka musíte dohledat, musí vědět, kam jste letěli, kde jste všude byli, prostě zkrátka kdykoliv jste překročili hranici, ať už jste žili kdekoliv, tak to ta kanadská strana bude po vás chtít vědět. Kromě cestování budete potřebovat i seznam všech prací, které jste za posledních 10 let nebo od vašich 18 let vykonávali. Tohle jsou všechny práce, včetně těch, za který vy nebudete potřebovat body, nebudete k tomu potřebovat od zaměstnavatele žádný potvrzení, jenom ta kanadská vláda chce vědět vlastně, co jste těch 10 let nebo od 18 let vlastně dělali, než jste se rozhodli žádat o to PR. Takže pokud máte těch prací víc, pokud už pracujete dlouho, tak si ten seznam určitě začněte dělat předem. Vždycky po vás budou chtít název zaměstnavatele, myslím, že místo vykonávání a od kdy do kdy jste tam byli. Až budete v poolu a dostanete invitation to apply, tak máte 60 dní na to doložit všechny ostatní dokumenty. Potřebujete medical exam, potvrzení o common law, pokud žádáte v páru, potvrzení o zaměstnání, ze kterých si chcete nechat uznat body, výpis z rejstříku trestů a všechny dokumenty, které budete dokládat v češtině, musí být přeložené. Až zaplatíte a odešlete přihlášku, tak by vám během pár dní mělo přijít AOR, takzvané Acknowledgement of Receipt. Tohle je vlastně papír, kterým potvrzujete, nebo kterým vám vláda potvrzuje, že jste tu přihlášku podali a že se zpracovává. S tímhle papírem vy si můžete žádat v Ontáriu o prodloužení OHIPu například, a nebo pokud vám končí work permit a vy potřebujete během té doby, co se vám zpracovává PR, pořád pracovat, tak si můžete zažádat o bridging work permit. Ale musíte k tomu mít tenhle dokument Acknowledgement of Receipt. Jako vždycky, i v tomhle případě je Google váš nejlepší kamarád, takže všechny tyhle informace, co jsme vám řekli, vlastně najdete i na oficiálních stránkách IRCC. Odkazy na všechno vám samozřejmě dáme do popisku videa. Pokud si s něčím stále nebudete vědět rady a budete se chtít s někoho zeptat nebo si s někým popovídat, tak nám určitě napište, my se vám pokusíme pomoct. A nezapomeňte nás odebírat i na Facebooku, Instagramu a tady na YouTube. Okay.